My jsme četli z té 3. Mojžíšovi 18. verš, 18. kapitolu 5. verš, nebo jestli jsme to četli, ani nevím teďkon. Zachovávejte má pravidla a mé zákony. Ten, kdo je plní, díky nim bude žít. A to je spravedlnost ze zákona. Ale spravedlnost víc říká něco jiného. Římanům 10. kapitola říká o spravedlnosti. Neříkej si v srdci svém, kdo vystoupí do nebe. Ani kdo se stoupí do propasti. Co tedy říká? Ano, to slovo je ti blízko, je ve tvých ústech a ve tvém srdci. Vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše Krista a uvěříš ve svém srdci, že je Bůh vzkřísil z mrtvých, budeš spasen. Víra v srdci vede ke spravedlnosti a vyznání úst vede ke spáse. A pak je napsáno, to si zapamatujte to slovo, to je dobrý, v některých překladech je to jinak, jo, ale tady je to napsané. Pak je psáno, kdokoliv v něj věří, jistě se nesklame. A právě tuhle poslední bych chtěl zdůraznit. Kdokoliv v něj věří, jistě se nesklame. Je tam psáno kdokoliv. Nejen ten, kdo má za sebou dokonalý život, nejen ten, kdo udělal všechno správně, a nejen ten, koho bychom sami označili za dobrého člověka. Prostě kdokoliv. A pak je tam psáno, že mezi Židem a Řekem už není žádný rozdíl. Proč? Protože všichni mají stejného Pána, který je stejně štědrý těm, kdo ho vzývají. Když člověk uvěří, nesklame se. A není již rozdíl mezi tím a tím. A právě tady je podle mě se něco zásadního mění. Náš pohled už není zaměřený jen na člověka, na to, co člověk vykonal. Náš pohled se obrací ke Kristu. Soud totiž není v našich rukou. To ale neznamená, že nepoznáme dobro a zlo. A neznamená to, že máme říkat, že hřích není hříchem. Neznamená to, že máme omlouvat zlo. Ale znamená to něco jiného. Můžeme rozlišovat, ale nemusíme člověka odepsat. Protože někdy si uvnitř řekneme, když někoho vidíme. Já si myslím, že to má. Jestli to nikdo nemáte, tak se přihlašte a budu ho opěvovat jako svatého muže. Nebo ženu. No tenhle asi, to nevím, jestli on půjde do nebe. Protože když vidím ty jeho činy, že tamhle bere drogy, tamhle žije na drogách, tam je zlej vůči každému, ubližuje, to si nemyslím. A tento, podívejte se na něj, to je hotovej světec. Tolik dobročinností je v něm. Zachovává každé slovo zákona. A Pavel na to říká, nedělejme to tak. To slovo zůstává v našich srdcích. Volá to tam, volá to po lásce. Když poznáme Krista, volá po lásce a nevolá po soudu. Jsi zde pro Pána a on je tu pro tebe. Říkám ti, že v Pánu se nesklameš. To slovo provází Žida i Řeka, tebe i mě. A jsme již jinde. Jestli jsi v plnosti s Pánem, tvůj pohled není úzkoprsý a není naplněn odsouzením. Jsi na cestě do nebeského království a Pán tě vede. Je tam tak jemná nuance mezi zákonem a spravedlností. A co to způsobilo, že mezi Řekem a Židem už není rozdíl? Je to víra v Krista. Je to Ježíš sám.
Pojďme se podívat nyní do toho starého zákona, do Genesis 37. kapitoly, jak Josefovi bratři naložili s Josefem. Trošku to vezmeme z jiné strany. Měli na sobou, nebo na svých rukou pomalu jeho krev. Chtěli ho zabít. A co to bylo, že s ním jednali tak, jak jednali? Pojďme se na to podívat. A upřímně pak si odpovězme na otázku, jak bychom jednali my. Nebo jak bychom se zachovali. Josef je syn svého otce, většinou to tak bývá, který, jak je psáno, miloval Josefa víc než jeho bratry. Víc než jeho další syny. A to vyvolávalo určitou žádlivost v těchto synech. Protože když jsi synem nebo dcerou a cítíte to, vnímáte to někde uvnitř, že nejste milování tak, jak je někdo upřednostňovaný. A snažíte se sebe víc a pachtíte se a všechno dělat skvěle, abyste ukázali, že jste tak dobří a přesto nic. Stále jen opomíjení či opomíjená žena nebo muž. A ke všemu mu ten táta dal ještě takovej krásný oděv a já tady pořád jsem v těch hadrech odrbaných. A určitě ty bratři už tímto trpěli. A pak přichází Josef ještě se svými sny, aby to završil. Víte, bratři, byl jsem na poli a tam byly snopy. A ten můj snop stál pevně. A všechny ty ostatní vaše snopy se mému snopu klaněly. A pak přišel znovu a říká, bratři, mám další sen. Mám sen další. Klanilo se mi slunce a měsíc a všech 11 hvězd. A otec mu řekl, to se ti máme klanět i my? A bratři na něj žádlili. Myslíte si, že z pohledu bratří byl Josef pyšný? Když někdo neodpovídá, já si myslím, že byl. Možná, že dodržoval, možná, že naslouchal Bohu, jo, to je jasný. Ale z pohledu bratří byl pyšný. A zdá se, že Josefovi bratři ho začali opravdu nenávidět. A až tak, že uvažovali, že ho zabijí. Nakonec ho prodali kupcům, jdoucím do Egypta a otci namluvili, že ho sežrala divoká zvěř. Jak krutý na všechny strany. Bratr prodán, někteří bratři mají výčitky z toho, co udělali, Josefův táta zničený, že Josef zemřel. Zastavme se trochu tady nad tím. Když budete mít před sebou bratra nebo sestru, co se neustále vychloubá, otce, který jej stále staví na piedestál a vás míjí a zanedbává a nemiluje, pak můžete dojít do stavu, kdy si řeknete, chce mě vůbec někdo? Co to ve vás vyvolá? A pak ještě vidíš tu pýchu, namyšlený pohled a je to. Možná by nás zasáhla stejná míra emocí a nevraživosti jako jeho bratry. A možná to v nás někdy je. Co? Ne. Já si myslím, že v nás to někdy je. Pořád jsme ti poškození tím hříchem. A to není omluva. Jejich bolest byla skutečná. Jejich zranění bylo skutečné. A nakonec Josef se stal zachráncem jejich a vlastně celé jeho rodiny v době hladu. To byla pro ně škola. Nakonec mu byli vděční. Bůh všechno otočil. Boží láska vstoupila na scénu. Protože Bůh se dívá na člověka očima milosti. Nedívejme se na
druhé nebo na člověka očima svého zranění. Protože pak v něm budeme vidět nepřítele. Protože pak v něm budeme vidět člověka, kterého by bylo dobré odepsat. Ale Bůh to vidí úplně jinak. My vidíme, jak v očích bratří Josef byl špatný. A nakonec, jak jsem řekl, byl zachráncem v době hladu. Bůh pak otočil jejich smýšlení. Co to způsobilo? Byla to láska Boží. Nebyla to nenávist, z ní se nic nevyrodí pořádního, ale byla to láska. Ten, kterého odepsali, se stal tím, skrze koho přišla záchrana. Jistě bychom našli v příklady, jiný příklady v Bibli. Mojžíš zabil. Chci vám to říct, abyste to chápali jako v tom, že neznáme ten kontext celý těch příběhů. Jo? Takže Mojžíš zabil. David si založil s Betšebou a nechal zabít Uriáše. Jonáš neposlechl Boha. Petr zapřel Ježíše. Pavel pronásledoval křesťany a souhlasil se smrtí Štěpána. A my bychom mohli pokračovat dál a dál. Marie Magdalena. Matouš. A mohli bychom si na ně prstem ukázat. Tak ty si udělal tohle. Ale Bůh si použil. A to neznamená, že jejich hříchy byly v pořádku, jak jsem řekl. Neznamená to, že na jejich činech nezáleží. Znamená to, že jejich selhání nebylo posledním slovem jejich života. A možná právě tohle potřebujeme my slyšet. Možná se někdy díváme na člověka a říkáme si, podívej se, co udělal. Ale Bůh říká, podívej se, co s ním ještě mohu udělat. My vidíme minulost a Bůh vidí cestu, po které ten člověk může ho vést. My vidíme jeho pád, ale Bůh vidí jeho pokání. My vidíme člověka, kterého bychom odepsali, ale Bůh vidí člověka, skrze kterého chce Bůh něco jednou udělat. Nedívejme se tedy na ty lidi okolo nás hned se soudem. Dívejme se na ty lidi s láskou. Tak jak říká Ježíš, miluj svého bližního jako sám sebe. Rádo to naše tělo říká, ten je takový a ten takový. Tenhle udělal tohle, tenhle je zase takovýhle, tamten takovýhle. A chceme soudit. Ale ne, soud není na nás. Přijde čas dně. Počkej mi rožně. Protože možná dnes vidíš plevel, ale nevíš, co Bůh udělá z člověka zítra. Tak jak říká slovo Římanům, uvěříš-li, budeš spasen. Uvěříš-li, pak už není rozdíl mezi Židem ani Řekem. Protože Kristus tě vede do lásky. Kristus tě vede. Když se necháš vést. A v lásce to stojí jenom na jednom. Na tom klasickém vyznání. Vyznáš-li svými ústy Pána Ježíše Krista, srdcem uvěříš, že byl vzkříšen, jsi zachráněn. Je to víra. Víra, která nás pojí a spojí. A tak se zamysleme. A v tuto chvíli nechci říci, pojďme to tak udělat podle zákona, ale chci říci, pojďme Ježíši. Protože v těch slovech je rozdíl. Nechme se vést. Pojďme Ježíši. Nedělejme tu chybu, že budeme ukazovat jeden na druhého, ale dívejme se na Krista. Nechme Ježíše, aby se díval skrze tebe. Nechme Ježíše, aby se díval skrze nás. A tak se přibližme k Bohu a on se přiblíží k nám. Bůh má pro tebe naději. Jestli jsi tím, kdo rád poukazoval na toho či onoho,
Uvědom si, že už není rozdíl mezi Židem a Řekem. Když jsi v Kristu. Kristus tě vede a vede tě k lásce. A jestli si tím, na kterého bylo ukazováno, věř, že i pro tebe má Bůh svůj plán. Možná tě lidi odepsali, možná o tobě řekli, že už se nikdy nezměníš, možná znají tvoji minulost. Ale Bůh není omezený tvojí minulostí. A chci tobě i nám říci, že ty příběhy ukazují na jeden fakt. To jsem tam vyjmenoval, co tam všechno zkazili. A to, že Bůh nehledá dokonalé lidi. Hledá lidi, kteří jsou schopni činit pokání a nechat se proměňovat. A často právě používá ty, kteří ostatní odepsali či odsoudili, aby na nich bylo vidět, že Bůh je plný milosti. A aby bylo vidět, že nejde o lidskou dokonalost, ale o Boží milost. Takže až budeš příště, nebo až příště uvidíš člověka, o kterém budeš chtít říci, tenhle je ztracený, zkus se zastavit a řekni si, já nevím, co s ním Bůh má v plánu a co s ním ještě udělá. A až uvidíš člověka, kterého všichni považují za dokonalého, řekni si, i on potřebuje Krista. A až se podíváš sám na sebe a řekneš si, se mnou už Bůh nic neudělá. Vzpomeň si na Josefa, na Petra, na Pavla, na Davida, na Mojžíše. Na všechny ty lidi, jejichž příběhy neskončily selháním. Protože poslední slovo v našich životech nemá pád. Poslední slovo v našich životech má Kristus. A to je pro všechny. Tak nedělejme tu chybu, že budeme ukazovat na druhého. Dívejme se na Ježíše, nechme se jim vést a nechme jeho lásku, aby skrze nás přišla k člověku, kterého bychom možná sami už dávno odepsali. Protože kdokoliv v něj věří, a vracím se k té větě, kdokoliv v něj věří, jistě se nesklame. Kdokoliv. Ty i já. Je to i na tom, na koho ukazují prstem, i toho, který si myslí, že je lepší než ostatní. Protože nakonec všichni stojíme před Kristem a všichni potřebujeme jeho milost. Amen. Pojďme se sklonit modlitbám.